Kdo jste dneska k nám přijeli do Bystřán? Já vám moc děkuji, že jste sem přijeli podívat, protože vím, že je tady spoustu nových tváří. Samozřejmě děkuji všem našim stálým členům, vytrvalým hráčům a bojovníkům. Dneska nám počasí přálo, takže si myslím, že jsme si to krásně užili. Doufám, že jsme si to teda všichni užili. A já půjdu rovnou na to vyhlašování. Takže začnu našimi vloženými soutěžemi. Měli jsme tam soutěž míry stupeň na jamce číslo 10, kde zvítězil pan Tomáš Lux, krásných 225 cm, ale omlouvá se, musel opravdu z rodinných důvodů odjet, takže schováme mu cenu a doufám, že tady na něj počká. 225 celý, ano. Tak. Pak jsme měli další vloženou soutěž, Columbus Drive, na jamce číslo 16, kde jsme bojovali samostatně muži ženy. A v kategorii muži vyhrával Milan Pojer. Vyhrává Abraham Svatomartinské, první. Koupit si ho nemůže, dostat ho smí ještě před tím toho svatého Martina. To je rýže, speciální balet. Longest Drive ženy. Milane, děkujeme. Longest Drive ženy, tak to je číslo 16, vyhrává Markéta Tvrdá. Tak a pak jsme měli kategorie 2 další. Dělala jsem to společnými silami, takže v handicapy Voláš 54 spolu bojovali hromadě. Takže první a hlavní kategorie byla hra na ráně. Tam se na 3. místě umístil pan Zdeněk Zum, 83 rán. Tady se gratulujeme. Na 2. místě, ale prostě to nebyl pan místní žádný člen, Jan Robin Vítů, 82 rán. A vítězem se stává, teda máš tady místní člen, Jan Hoffman, 78 rán. A ještě musím dodat, že získává naší speciální cenu a první místo Husa Herka. Pak jsme měli naši druhou vedlejší kategorii, kde jsme bojovali o stableboardové body, aby jsme i ti, kdo teda hrajeme ten v uvozovkách rekreační golf, tak aby jsme si taky zahráli. A tam se umístili na 3. místě Robin Vítů, 39 stableboardových bodů. Máme zástupce. Na 2. místě máš tady pan místní člen Jiří Kněz, 42 stableboardů. Dodám, že pan Kněz teďka buduje, takže on to má jako pan na koze.
Vítězem této kategorie s úžasným výsledkem z 42 stejbů se stává Lukáš Kalina. A taktéž vybojoval naší krásnou speciální první cenu. Nejste sám, pane Hoffman, a pan Hoffman vymyslel už krásný obsah této ceny, nicméně na to není. Tak, a ještě tady máme pár taštiček. My jsme ještě udělali jednu takovou speciální vloženou soutěž, my jsme ji tak trošku tady vymýšleli za pochodu. Jmenuje se to vítězný fly. A je to fly s nejlepším průměrným stableformovým výsledkem. A stali se jím pánové, kteří startovali z jamky číslo 16. Ty měli ten průměr stableformů 35,75 a jsou to pánové Roman Přidek, Zdeněk Krajfl, Honza Vatoušek a Jiří Kněz. Tak je poprosím. To prostě naši místní borci. Naši místní borci. Na domácí vyšli jedni na dvě. Udržel jsem to. Jo. Někam zmizeli. Thank you.